Tak po 10 letech provozu a možná i nějaký rok ještě víc došlo prorezavění dna chladiče a vylomení šroubu, který přidržují chladič na rámu motoru. Po zvážení několika možných variant způsobu opravy, například nový chladič za 3000, jsem zkusil opravit chladič, takže jsem šrouby, původní šrouby, přivařil na podložky o průměru 4 cm, z plechu síly 1,5 mm a přilepil jsem je na dno chladiče speciálním dvousložkovým epoxidovým lepidlem. Šrouby jsou přilepený. Zdá se, že držej dobře. Teď chladič ještě ošetřím trochu barvou, aby se zakryly rezatá místa, a začnu se zpětnou montáží do rámu traktoru.